Ahoj, já tu pro vás mám dneska velký darovací video, takže pokud jste zhlídli moje předešlý video o kosmetice Lidl nebo obecně vlastně o produktech kosmetických a tělových Lidlovských, tak asi už všechno víte. No a bude tady teda soutěž o některé produkty značky Lidl a budu vám tady nabízet tělový máslíčka, budu vám nabízet pleťový vody a odličovací vody, pak vám ještě budu nabízet krémičky na ruce, ne, tyhle použitý, nebojte, a v neposlední řadě ještě i ubrousky. Takže některé věci tu ještě nemám, páče musím koupit, jo? Ale nebojte, všechno bude, já vám to ještě tak jako udělám každému hezký balíček. Takže, budu to mít tři výherci budou, který dostanou krásný balíček kosmetiky Lidl. A já ještě tak jako popřemýšlím, co bych tam ještě doplnila, až tam něco asi dostanete navíc jako k tomu, jo? Ještě něco nelídlovskýho ode mě. Takže uvidím, co tam prostě zabalím, něco tam ještě zabalím, něco ještě pokoupím. Takže dneska se ptám na otázku, respektive takhle, udělíme to ještě takhle, pravidla. Za prvé, sledujte můj kanál a vy odebírejte ho, to znamená, musíte odebírat můj kanál tady na YouTube. Další věc, musíte být fanouškem mojí facebookové stránky, kterou najdete vždycky tady běhá ve videu nebo je dole v infoboxu. A soutěžní otázka, to je v podstatě všechno. A soutěžní otázka, která teda dneska tady je. A pokud jste viděli to video lidovský, tak to musíte vidět, že jsem to tam zmiňovala. Kolik mám dětí? Takže mám nějaký děti, nebo nemám žádný děti, nebo jich mám, nebo mám nějaký a kolik chci počet dětí, vůbec ne věk, vůbec ne kolik je mě a tak dále, stačí mi počet dětí. Takže pokud víte tady tu odpověď, tak můžete soutěžit o tyhle ty krásné balíčky věcí, které musím říct, že já všechny prostě doporučuju. Takže není v tom nic, co bych vám řekla, ne, tohle je špatný, takže se nebojte, nebudu vám dávat tady nějaký zbytky, zásoby, co mám doma a tak dál. Takže ještě jednou, buďte fanouškem mý facebookové stránky, a kde nakonec bude teda i vyhlášení výherce, jo? Takže vyhlášení výherce najdete na mém Facebooku a odebírejte můj kanál tady na YouTube. No a jak jsem teda slíbila, bude tam nějaký překvapení, prostě těšte se, já vám nechci všechno prozradit, co tam bude, pač já ještě nevím, co tam všechno dám, ale budou to nějaký krásný balíčky od Lucinky. No a takže to je vlastně všechno, úplně takovýhle stručný videjko jenom. Otázka, kolik mám dětí? A to je všechno, pište mi sem pod video. A samozřejmě já vás potom budu kontaktovat, doufám teda, že budu mít to štěstí, že mi odpovíte, protože někde se stává, že když dělám tyhle ty giveaway videa, tak vy mi tam napíšete, já vás chci prostě vyhlásit a najednou se mi nikdo neozve, jo, a já ho všude uháním a scháním a tak dál. Takže prosím, to si hlídejte, datum, kdy bude vyhlášení, vidíte někde už tady, takhle vám tady běží. Takže tam bude datum vyhlášení a budu vyhlašovat na facebookové stránce. Takže nepište mi prosím ani maily, ani zprávy na Facebooku. Pište mi jenom sem dolů pod video. Jenom sem dolů pod video, jiný vůbec neberu v potaz. Prosím jenom sem pod video, napište mi, kolik mám dětí. To je všechno, co mi musíte k tomu napsat. Hlavně neurčujte si, co byste chtěli dostat a tak dál, protože to určuju s dovolením já. Ale napište mi určitě dolů. A klidně mi napište aspoň třeba věk a jestli máte děti nebo něco takového, klidně můžete napsat k tomu, jo, jenom třeba Katka, mám dvě děti, je mi tolik a tolik. Ale jako nemusíte to, třeba jenom Katka, mám dvě děti. A tak můžete to napsat, kolik mám. Klidně to napište. No a to je všechno. Mějte se krásně a já už se těším. Samozřejmě, až budu vyhlášení, tak nezapomeňte, že když vám budu odepisovat, že budu chtít adresu po vás, jo, tak ne, že mi někam zmizíte tamhle do mezi prostoru někam a já vás pak nebudu moc nahnat. Takže už se těšte se na balíčky vodlu, dlouho už darovací video nebylo a zase se někdy příště. Mějte se krásně, ahoj!